přístup, připojení na USBčko a drátový připojení. A taky je tam nějaký střídače pro napájení celého a kromě toho jsou ty hlasové data. A všechny senzory drobnější já jsem taky měl psací stroj, ale oni tam jsou takový polštářky filcový a to přežrali mobilu. To je můj první tenhle stav. Musíte často prát, aby ty moly utekly. Já vždycky řeknu nějakou větu a udělám pauzu, abyste si to mohli No, já to opakuju už právě. Já si nestíhám psát ty poznámky, protože to opakuju pořád.